Načus lidi, já vás zdravím, já jsem Paprička a vítám vás u tohoto druhého informačního vlogu, který natáčím já druhý den po vydání prvního a chci vám jenom oznámit nebo upřesnit to, jak budeme na našem kanálu Czech Vlogs and Plays natáčet videa, vlogy, gameplaye a po případě, až se trošku rozjedeme, i ty recenze krátký. Budu natáčet každý týden, když to stihnu, možná ob 2 dny, možná každých 5 dní. Uvidíme, jak to budu stíhat. Pokud budou teda dobrý ty ohlasy, budou nějaký ty recenze na hry, udělám tutoriály a různý krátký videa. Můžete se tady na to těšit. Já se jmenuji Rostia a David, druhý, který se mnou bude natáčet, ten se bude specializovat na různý vlogy, informační videa, tohoto dělám sám, protože David nemůže teď a já budu zaměřený na let's playe, gameplaye, recenze, prostě na to různý hry, natáčení na počítači. Tak se na to těšte a načos!